Hlavně většina to ví samozřejmě, ale tady byli spousta fanoušků, který kolo vám třeba neznají, a přišli jenom kvůli Harley. Takže i ty bych chtěl pozvat na náš největší koncert v historii naší kapely Kapelský Lucerny, kde budeme křtít naši novou desku 22. března 2020. Je to neděle, ale až dostojí do práce, to je 100%. Ještě bych vás chtěl říct, že kdyby náhodou někdo se rozhodl s náma do této jet, tak už prodáváme lístky i na shopu, na stánku, kdyby náhodou jste někdo chtěl. Tak, za předprodejní cenu samozřejmě. A kdyby náhodou ne, tak nám aspoň běžte palce, aby ta naše dneska vyšla dobře. Teď jsme natočili klip, dotočili ve čtvrtek a 28. října, tenhle měsíc, bude mít premiéru na Rebel v Czech Play Tour. A takže už za 14 dní. Takže a to bude písnička, která bude na vaší desce, kterou jsme vlastně v podstatě hráli, takže vlastně jsme vyhráli, ale klip bude krásný. Tak, můžeme? Yeah! Není vás slyšet, můžeme? Ty si ukážeš.